fantastický závod. Jarda! Vynikající! DJ Oši proměňuje! Zlatá bára! Eva Samková je olympijskou vítězkou! Je to české biatlonové Nagano. A to je brazilská pohroma. Ondra Sinek by měl mít na vrch. Petra Klitová to obojovala. Krásné Vánoce, šťastný nový rok, podle toho, kdy se díváte na sport 2014. Každopádně, dobrý den. Máme za sebou jeden z nejlepších roků českého sportu. Vzpomeňte si, kolik krajanů zvedlo naše národní sebevědomí. Nadchly nás historické úspěchy českých biatlonistů v olympijském Soči. Obdivovali jsme rychlobruslařku Martinu Sáblíkovou za její medailovou jistotu. Barboru Špotákovou za skvělý návrat po mateřské dovolené. Petru Kvitovou za nový šmrnc její tenisové kariéry. Bavili jsme se suverenitou a zároveň nespoutanou živelností olympijské vítězky Evy Samkové. Žasli jsme nad pozoruhodnou vytrvalostí Leopolda Koeniga nebo Ondřeje Sinka. A stejně tak jsme moc přáli Lukáši Krpálkovi naplnění jeho snu. Souboje českých sportovců se světovou špičkou zajímají vás, televizní diváky, zdaleka nejvíc. Ale v našem programu uvidíte i další závody, zápasy, turnaje, soutěže na té nejvyšší světové úrovni a jistě i vrcholné domácí akce. Délka letošního sportu roku překročila 8 hodin, ale stejně uvidíte svižný sestřih celkem 350 nejvýznamnějších událostí tak, jak jsme vysílali na ČT Sport, tedy i s původním komentářem. Chápeme, že vstřeba takovou porci sportovního cukroví může být pro některé z vás poněkud obtížné. A tak jsme náš sváteční program rozdělili na 13 samostatných dílů. Jejich časový sled a přesný plán najdete na webových stránkách České televize. Zimním sportům patří jako obvykle start našeho pořadu. Ale čím přesně začít? Mistrovství světa v letech na lyžích v Harachově odvál vítr. Vasoufběh se Stanislavem Řezáčem vypadal dobře, ale zase to není u nás. Nebo krasobruslavský souboj Tomáše Wernera s Michalem Březinou? Ne, tohle bude ono. Za prvé, dámy mají přednost, v našem sportu tedy určitě, a za druhé, Martina Sáblíková si svou přednost vždycky umí vybruslit sama. Právě ona má za sebou další skvělý rok. Skoro je také, že Sáblíková jede sama. Polka pro ní velkou soupeřku neznamená. Přesto to vypadá, že zhruba ty dvě vteřiny na svou holandskou soupeřku ztratí. Je tady cíl Martina Sáblíková 4:04:22, takže tak, jak jsem odhadoval, průběžně třetí místo. Na mezičasu jsme si mohli všimnout, že Martina rozjela pod 21 vteřin, což je fantastický rozběh. 33:02, je to zrychlení, které si myslím, že je trochu potřeba. Můžeme si všimnout, že skutečně Martina jako jedna z mála rychlobruslařek dokáže držet to strojové tempo, jezdí vesměs kola srovnané do jedné desetiny, což je až neuvěřitelné. Bude to velmi hozená rukavice ostatním soupeřkám. Finish Martiny Sáblíkové, která v tuhletu chvíli protíná cílovou fotobuňku, získává bronzovou medaili, možná tomu málo kdo věřil. A na led nastupuje Tomáš Werner. Myslím si, že Tomáš letos je opravdu strašně dobře připravený, jak už dlouho nebyl, a to hlavně po fyzické stránce. Předváděl celou sezonu vynikající výkony, ale řekla bych na světové úrovni. A je opravdu strašná škoda, že zrovna na tom mistrovství Evropy se mu to nepovedlo. Páté místo bude nejhůř osmý. Možná lepší, možná ne. Takže jak se na to dívat? Z hlediska krátkého programu je to zklamání, z hlediska loňského roku je to vlastně pozitivní zpráva. Ale teď už je tu Michal Březina.
Myslím si, že z hlediska jeho to nakonec je vydařený šampionát, protože on má za sebou nepovedený ten podzim sezóny, kdy to vypadalo, že nějak nemůžou najít tu správnou cestu, a když se to tak vezme, tohle je ta správná cesta. Nám tady nabíhají průběžné známky a je to stále opravdu nesmírně těsné. A bude to možná o desetinky, možná o setinky. Už je to potvrzeno, 154,18, chybí mu 27 setin bodů. Takhle vypadá neuvěřitelné lidské mraveniště. 15 800 běžců a běžkyň ze 34 zemí světa. Pro Švédy je to národní svátek. Zakladatel Ski Classics Daniel Nilsson říkal, že kdo neobjede Vaslův běh, tak není muž ve Švédsku, že zůstává celoživotně chlapcem. To je kaša malta, tohle na to se nedá namazat. To je ze spoda mokro, z vrchu mokrej, potom to trošku, i když přimrzne, to je problém. Stanislav Řezáč tady vlevo. Standa tady jede úplně v klidu a je tam i Lukáš zádu. Jsem... A teď Jan Christian Dahl polapil hrdinu Laugalanda, už se před něj dostává a zezadu se řítí další žlutá kombinéza. Vypadá to, že Švédové budou smutní letos. Dahl první, Schjelstad druhý, Brink třetí, čtvrtý Laugaland. A Standa jde pátý. Stanislav Řezáč pátý potvrdil, že mu Vaslův běh sedí. První kolo uzavře Petr Preutz, který tady skočil včera s pádem 212 metrů, ale ve zkušebním kole z nižšího nájezdu jenom 189, tak nevím, co od něj čekat. Jeho osobní rekord je 230. 21-letý mladík ze Slovinska. Krásně, Preutz výborně, navíc si dal záležet na tom závěru. Vystřihnul krásný telemark a... Je první o jeden bod a vstupuje do druhého soutěžního kola jako lídr. No a přichází chvíle Romana Koudelky. Roman jede z okna číslo 11. Má rychlé lyže. Letí dobře. Výborně. Koudelka jde na první místo. Výborně. Skvělý základ pro... zítřejší pokračování. V poločase bude Roman v první sedmičce, možná i v první pětce, ale podívejte se, jakou z toho má radost. 197 metrů, Severin Freund z Německa. Freund tady skáče opravdu ve vynikající formě. Potvrdil to tímto skokem a viděli jsme průběžně vedoucího závodníka určitě. Světovým šampionem je 25-letý Severin Freund z Německa, který na závěr sezóny po olympijských hrách chytil famózní sezónu. Smůla pro Harachov. Na víkend mistrovství světa v letech na lyžích byl hlášen nejsilnější vítr v zimních měsících. V roce 2014 jsme výrazně posílili v našem programu biatlon. Výborné výkony českých reprezentantů v zimní i podzimní části světového poháru. Jeho velmi atraktivní televizní zpracování zajímá stále více diváků. Když Gabriela Soukalová dovezla číslo 1 vedoucí závodnice v Rupoldingu po bezchybné střelbě do cíle na první pozici, sledovalo jí víc diváků než ligový fotbal a hokej dohromady. Teď už pomalu, ale jistě budeme čekat na Michala Schlesingera, který tedy se vrátil po 10 měsících do světového poháru. No a tady už je první mezičas, samozřejmě jak jinak, dvojice Svensson Bjørndalen jede pospolu. Opět tedy ruku v ruce Bjørndalen se Svenssonem. Fantastická atmosféra. Michal Schlesinger na 7. místě, ztráta 1.05. Bjørndalen v pohodě v čele, na střelnici měl k dispozici 22 sekund. Je to tam, Michal Schlesinger skvělý. To je paráda, je to velmi silná psychická podpora pro českého reprezentanta. Ole Einar Bjørndalen možná přichází o 94. vítězství v kariéře, je to tak. Opět jej porazí Emil Hegle Svensson
ale tady nás zajímá především číslo 12. Michal Schlesinger na skvělém pátém místě v rámci stíhacího závodu v Oberhofu. Ještě jednou klovouk až na zem dolů. Teď už je odstartováno. Poprvé v sezóně vidíme závod s hromadným startem pro 30 nejlepších. Účast česká je dvojnásobná. 12 má Ondřej Moravec, 26 Michal Schlesinger. Tady Ondřej Moravec. Michal Schlesinger má již odstřílenou a má čistou položku. Ondřej Moravec bohužel mnohem horší. Dvě chyby, to je samozřejmě problém. V kontaktním závodu okamžitě ztrácí čelo. Bohužel Ondřej Moravec 29. po první střelbě. Co se týká tedy českých reprezentantů, tak když se podíváme na mezičas, Michal Schlesinger 16., Ondřej Moravec 21., ztráta 31 a 39 sekund. Jo, výborně, je to tam, Ondřej to Moravec super. Vyčistil položku ve stoje a vypadá to na velmi slušný výsledek. Takže vítězství Martin Furkát, skvělé druhé místo, nejlépe v sezóně Alexej Volkov. Třetí by měl být Tarjei B, čtvrtý Andreas Birnbacher a pátý Ondřej Moravec. Gabriela Soukalová se startovním číslem 13, pětinásobná vítězka světového poháru a především vítězka vytrvalostního závodu ze švédského Östersundu je právě v akci. Paráda. Výborně. Střelba a v rytmu. Strojově přesná. Gabriela Soukalová se bude tlačit na Kuzminovou. Tady je sjezd Gabriely Soukalové znovu do té ošklivé, levotočivé zatáčky těsně před střelnicí. Výborně. Je to dobré. Veronika Vítková také zazářila při úvodní střelbě. Gabi, super, je tam! Super. Gabriela Soukalová se posouvá v průběžném hodnocení na první místo s velkým náskokem. Poslední metry a velká favoritka tohoto závodu. Gabriela Soukalová znovu útočí na vítězství v závodu na 15 kilometrů. Veronika Vítková dojíždí teď do cíle na třetím místě. Znovu půjde o to, jak se Gabriela Soukalová vypořádá s tím, že nese na sobě žluté číslo biatlonistky, která vede celé hodnocení světového poháru. Teď ale už stíhací závod. Gabriela Soukalová na trati o 17 vteřin zpět, zatím Daria Domračovová a za ní o 2 vteřiny Veronika Vítková. Gabriela Soukalová zatím jedinečná a Veronika Vítková rovněž jede skvěle. Teď se podívejte, Veronika Vítková se dostává před Dariu Domračovovou, vyšlápla si na favoritku tohoto závodu. Skvělé, skvělé. Je to nula. Gabriela Soukalová pokračuje v čele závodu. Také Veronika Vítková předvádí velké střelecké představení a je to další nula. Tohle je však největší česká naděje v tomto závodu. Gabriela Soukalová vyhrála v německém Ruhpoldingu vytrvalostní závod na 15 kilometrů a vyhrává dnes také stíhací závod. Skvělé, skvělé, skvělé. Pozor, Michal Schlesinger, první z českých reprezentantů a na startu. Je to dnes hodně o štěstí a na Michala Schlesingera se biatlonová štěstěna zatvářila velmi příjemně při této jeho úvodní stojce. Paráda. Zatím jeden omyl, Michala Schlesingera, Ondřej Moravec, 4 zásahy. Ondřej Moravec za nula, Michal Schlesinger, 1 trestná minuta a tato česká dvojice bude pokračovat dál pospolu. Michal Schlesinger stále drží třetí místo, tak Michale, spěchej, spěchej. Michal Schlesinger dojíždí do cíle a je to třetí místo. Ondřej Moravec a jeho Leška, na to jsme zvědaví. Je to dobré. Další nula pro českého reprezentanta. Michal Schlesinger bezchybný, Ondřej Moravec rovněž. Skvělé. Tady je další nula, česká nula. Češi se vyspali na dnešní závod vynikajícím způsobem. Ondřej Moravec jde na druhé místo. Tak to jsem zvědav, tak jak zvládnou oba Češi poslední běžecké kolo. Ondřej Moravec teď usiluje
o další stupně vítězů ve své kariéře. Ondřej Moravec dojíždí a do cíle a je z toho zatím druhé místo. Ondřej Moravec se dostal před Michala Schlesingera. Tady je Veronika Vítková. 4 přesné rány. A pádá také. Veronika super. Vítková zastřílela za nulu. Ještě jedna rána pro Veroniku Vítkovou. Jo, je to čisté, je to nula. Veronika Vítková útočí na stupně vítězů v tomto sprintu na 7,5 km ve švédském Östersundu. Veronika Vítková o 4 vteřiny a 8 desetin je lepší než Tyrille Goffová. Spěchej, Veroniko, spěchej. V tomto sjezdu se nešetřila Veronika Vítková. Druhé místo, znovu si český tým říká o stupně vítězů. To je nádherný závod, výborný. Štafeta je tedy odstartována. Těšíme se tedy na další biatlonové představení této sezony. Eva Puskarčíková udělala to, na co je zvyklá na tréninku, a to je základ úspěchu. Tady vidíme hlavně i náš problém a někdo přišlápl hůlku Evče. Velká síla bude, doufejme, také v Gabriele Soukalové. Gabriela Soukalová tedy na prvním místě. Tak bohužel dvě opravy. Je to tam. To jsme si oddechli. Jitka Landová přebere se ztrátou stejnou, jako měla Gabriela na střelnici. A je škoda. Poslední rána. Jitka už se zvedala, ale bude muset opakovat svou práci na střelnici. Veronika už není tou běžkyní, která by ztratila ten náskok, který získala na střelnici. Super. Je to tam. Je to tam. Tahle ta štafeta se zapíše zlatým písmem do historie českého biatlonu, protože český tým končí na třetím místě. Veronika Vítková zvedá paže k nebi. Skvělá práce, holky. Znovu přesná čtvrtá rána. Výborně, a také. Výborně. Gabriela Soukalová má na svém kontě druhou nulu. Gabriela Soukalová jde na první místo. Teď Gabriela Soukalová, velká favoritka na vítězství a v tomto závodu. A náskok 19 je vteřin 4 desetin. Stále je to velký náskok. Gabriela Soukalová bude finišovat. Ano, je tomu tak. Gabriela Soukalová v cíli, je z toho první místo. S velkou pravděpodobností Gabriela Soukalová vybojovala ve slovinské Pokljuce 8. první místo ve světovém poháru ve své kariéře.